Čau lidi, dneska si otevřeme tu nejlepší čestku ze hry. Samozřejmě, že mluvím o... Silver Chest. Tak to bylo všechno k tomuhle videu, já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, dejte like, odběr, sdílejte a tak dále, blablabla, tohle je konec a čau! Takhle se vydělávají YouTube money. Čus lidi, vítejte u dalšího videa a samozřejmě tam to byl joke a my si dneska otevřeme Super Magical Chest. Tak jo, jdeme na to. Začneme samozřejmě tou Silver Chestou a teda 90 goldů, jedna raketa a 12 milionů, nic moc extra, ani gemy to nepadly. Zkusíme ty free chestky, 91 goldů, 2 gemy, 1 hog a zase 12 milionů, miliony teďka sbírám, takže super. 90 goldů, Betterem, Ice Spirit, nic moc, mám jich 5000. Jdem na ty gold, 200 goldů, stále nic moc, 30 milion hord, zatím ani epic nepadnul, 240 goldů, dvě minipacky, Hawk Rider, Real Giant, zase hlouposti a teďka si zkusíme tu Crown Chest, snad aspoň epic padne z tohohle, gemy, aspoň něco, Battle Ram, ten se teďka hodně používám, minioniny ty sbírám a jeden epic, takže docela dobrý balon mám na donatování v Epic Sunday. A teď už nám zbývá jenom ta nejlepší Super Magical Chest, takže jdeme na to, jdem si to otevřít. Já doufám v Graveyard, že mi padne, nebo aspoň nějaká legenda, 5000 goldů, to je super, mám skoro 150 000, 140 mortarů, 49 bomb towerek, mám jich 500, Arrowy můžu dát na 12, to je super, 98 Battle Ramů, to je taky super, ty se teďka hodně používají. 9 epiků, 9x Baby Dragon, no. Pokud teďka padne epik, tak máme legendárku, pokud ne, tak jsme v čoudu. O, 16x Bowler, super. Můžu se dát na 5. level, tak. A teďka bychom teda měli dostat legendárku, pokud teda správně počítám. Tak, o, je to Miner, super, jo. Takže můžeme dát minera skoro na level 4, už mi chybí jenom jeden, když ho sice nepoužívám. Ale to je úplně jedno, bude to moje první legendárka na trojku, pokud někdy seženu ještě jednoho, takže super. Tak jo, to by byla naše Super Magical Chest. A teďka, já mám ještě jednu věc, co tady můžu udělat, a to je dát Gianta na level 10. Takže hned si na to vrhnem a sbíral jsem ho teda celý asi 3 měsíce, nebo jak dlouho, 50 tisíc goldů to bude stát a jdem to teda vylepšit. Šup na to. Super. Level 10 Giant a 800 expů. Už mi chybí jenom 8 tisíc na level 12, takže jsem docela blízko. A málem bych zapomněl, že tu máme i Clan Battle Chest, takže tu si taky teďka otevřeme a 1600 goldů, 15 Barbarianů, 21 Goblin Gangů, Bomb Towerky, Giant, proč ne, Elixir Collector a jestli tohle nebudou epiky, tak mi legenda nepadne, ale myslím si, že asi ne. Tak bohužel, tak uvidíme, co to bude, snad aspoň něco dobrýho. 3 X-Bowy. Jsem snad ještě nikdy nepoužil v reálné bitvě. Ach jo, tak nevadí, jsem šťastný z toho Mindra a teďka, jak vidíte, jsem to trošku napušoval na skoro 4600, o který se za chvíli pokusíme a byl by to teda můj all time best a tady jsem si pušoval právě tady s tím deckem, vylepšil jsem si toho bowlera Gianta, mám teda na 10 a zkusíme to teda tady s tím deckem dát teďka na 4600, což by byl můj rekord a byl bych v challengeru 1, myslím, takže jdem se o to pokusit, takže jdeme na to a držte mi palce. Tak jdem proti 11, která se jmenuje pizza, nějaká divná pizza. A dáme teda Gianta dozadu a teďka se pokusím dát Graveyard a Poison. To je nejlepší kombo, ale ještě tady hodíme asi miniony za něj, za toho obra, aby jsme neplejtovali zbytečně elixír. A teďka, no, to bude zajímavý.
tohle bude hodně zajímavý. Tak, Poison, pojď. Sice ten Poison nedošáhne na toho Mega Miniona, ale došáhne teďka na ten Tombstone. A super, vypadá to, že no, první taverka asi dolů úplně nepůjde, protože to ještě obrálně tím Ice Golemem, no. A kousek. A jejda, teďka tady musíme rychle tohodle hajzlíka dát a asi Tornáda nám snad pomůže. Jo, to nás zachránilo, super. Tak jo, tohle bylo hodně, hodně, hodně těsný, Mega Minion si dá asi hit. A teďka bohužel nemáme Tornado na toho Hoga, abychom ho přitáhli na hlavní, ale to nevadí. Jsme ve vedení, takže super, máme to na jeden Poison tady. Teď by bylo super, kdyby si to nechal proletět, což asi neudělá. Hele, to dáme i na lock. Jo, máme to na 10. Má tam 10 hit pointů, takže to máme i na lock. Ale já teďka si počkám na 10 elixírů a uděláme push na druhou stranu. Mega Minion si dá sice jeden hit, ale to myslím, že nás nemusí zas tolik trápit. A teďka bohužel už miniony nemáme. A vím, že on má elity, což bude dost problém. Takže uvidíme, co z tohohle vlastně vznikne. Tak jo. Dáme sem zase graveyard. A pokusím se k tomu přihodit teda i ten poison. Pojď. Všechno. Zabít. Až tak dáme executioner a tornado, který by mělo zlikvidovat úplně všechno. Tak, ten se o to postará. A tady dáme se tady. Aha, chtěl jsem dát před ty miniony toho Gianta, jenomže minioni umřeli. A nevadí, Giant tam dojde, ale on si naší taverku docela pušnul. Docela si ji dal. Dáme sem executioner, aby vyčistil ty skeletony zatím obrem. A ten obr snad už konečně dodělá tady tu taverku. A problém bude teďka tady ten Hog. Ano, ten asi pušne tu naší taverku. Dobrý, ještě to nedal, naštěstí. Ale my teďka máme docela blbou kombinaci, takže sem hodíme tady to YOLO kombo samotný. A to asi moc nevyjde, ale i tak nechtěl jsem bejtvat elixírem. A tuhle tu taverku vlevo nám dodělá. A my uvidíme, co teďka uděláme s tímhle tornádo. Já mysnul ty elity. Pryč s váma. Ježišmarja, tohle nevypadá moc dobře. Ale máme tady znova obr graveyard poison combo, který pokud se mi povede dát, tak bychom mohli vyhrát, jenomže bohužel se pokouší tady protihráč o další kombo Ice Golem plus Hog. A teď sem zkusíme dát tady toho obra. Všechno sem dáme a snad na to vyjde nějak, to snad dáme. A přehodím tam asi i lock. Uvidíme, co se s tím stane. A to možná nebyl dost dobrý nápad, to nebyl dobrý nápad vůbec. A my to prohrajeme. To nebyl dobrý nápad, ten lock. Tím jsem si tady hodně zavařil a bohužel první prohra pro nás. Špatně jsem to dokončil. Good game. A zkusíme to teda znova. Třeba to ještě vyjde. Třeba ještě zvládneme dát 4600. Takže jdem do druhé bitvy. A snad nebude žádnej Royal Giant nebo Inferno. Takový hnusy si nechte pro sebe. Tak jo, tentokrát máme v rotaci Graveyard Poison combo. A začneme stejně Giantem vzadu. A dáme za něj Bowlera nebo Executionera. Podle toho, co on tam dá. Dal tam Bowlera. A já bych to viděl taky asi na toho Bowlera. Nevím. Takhle sem nějak mrsknem. A uvidíme, co tady stane. Dáme sem poison, aby to zabilo nějak toho Mega Miniona. A dáme sem tady executionera. Ten, ajeje, tady budeme potřebovat tornádo asi, ajeje. Tohle nevypadá moc dobře. Ajejejejejejej. Tohle je blbý, tohle je blbý. Jsme na nule. A tuhle střelu jsem si mohl nechat dát od toho bowlera. Ale máme v rotaci Gianta a Graveyard combo, takže snad se nám to podaří a snad dáme těch 4600.
i když to na to teď vůbec nevypadá. Vypadá to dost bledě. Tak jo. A i to by neměl být snad velký problém, snad před to nic nepřihodí, i když přihodil, bohužel. A to se dalo docela čekat. A teďka ten... Nejpadá to vůbec dobře tohle. Ta mušketýrka mi sundá docela toho obra. A budu muset doufat, že předběhne. Tak tohle nepadlo zase úplně tak špatně. Ale on má ten lightning, musím hnusnej, sakra práce. Tohle nevypadá vůbec dobře. A bohužel se mi nepodaří asi dát Gianta před to všechno. Zkusíme ten graveyard, i když si myslím, že jsem ho položil úplně blbě. Tak tohle je blbý. Tohle nevyjde, to už vidím. Docela solidní damage to dalo, ale nevypadá to, že by nás to zachránilo. Tady dáme tornádo, ajeje. Tak jo, počkáme si, až taverka zničí tu mušketírku a pokusíme se o poslední kombo. Pokud to vyjde, tak to bude super. Ale myslím si, že moc nemáme šanci to dodělat. Navíc ten bowler se zaměřil na toho, na ty skeletony a tohle bylo zase hodně těsný, ale zase prohra. Tak jo, já tohle video ukončím tady, nějak se mi ho dneska nedařilo, bohužel, zkoušel jsem hrát chvíli mimo kameru, ale akorát jsem víc spadnul, takže dneska ten Challenger 1 bohužel nedám. Ale i přesto, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, čus!